Kam mizí láska? Kam mizí láska? Jo. A ptám se každý den, kam mizí láska? Zbytečná otázka, ale přece. Kam mizí láska? Vždyť přece neumírá, aby se stala popelem. Kam mizí? Ptám se ptáků a oni zpívají. Ptám se vody a ona teče. Ptám se kamenů. A oni tvoří cestu. Ptám se písku. A on je pozlacený sluncem. Ptám se větru. A on si hvízdá. Kam teda mizí? Láska. Vždyť přece neumírá. Co jsme ji provedli? Že se stáhne do černočerné tmy. Tak bílá, tak čistá. Ptám se tě, člověče. Kam? Kam mizí? Kam mizí láska? Ptám se tě, člověče. A ty mlčíš. A ty mlčíš. Bez ruměnců na tváři. Jako bys věděl, jako bys znal svůj hřích. Ptám se sama sebe den co den. A neznám. Neznám odpověď. Neznám odpověď. Jen tuším příběh o zradě. Příběh o vlnobytí a pochybnosti. Příběh hledačů nového do jiná. Příběh hledačů dalšího a dalšího, dalšího a dalšího štěstí. Příběh vlnobytí a pochybnosti. Příběh hledačů do nového do jiná. Do nepoznaného světa. Příběh závisti, sobectví a ega. Přesunuje se jako loď na vozíku, protože vyschla řeka. Příběh. Ptám se den co den. Kam mizí ze srdce? Z duše, z těla. Jenže co s láskou? Co s láskou, která nezbloudila?